Češi, po Lučínách, po Ryšumi, po Skalínách. Ty domov můj, zad jezdí se já rakvět, zemský rajko na pohled. Inventura demokracie dala dohromady prohlášení pětkrát nemediálním radám, pět ne. To znamená pět důvodů, proč si myslí, že naše mediální rady jsou nekompetentní, naše mediální rady nejsou nezávislé. První ne se týká obsazování rad na základě stranických zájmů. Druhé ne říká Inventura demokracie radním, kteří jsou pro funkci zcela nekompetentní. Třetí ne k hromadění nevyřešených kauz. Čtvrté ostré ne všem radním, kteří jsou ve střetu zájmů. A konečně páté ne bolševickému myšlení v radách. Mediální rady připomínají spíše loutkové divadlo. Terezo, jsou nějaké konkrétní příklady? Sami politici toto nepokrytě přiznávají. Třeba ministr kultury Hlička se nechal slyšet, že mediální rady vlastně jsou takovou prodlouženou rukou politických stran, anebo David Rath přímo nepokrytě popisuje, jak snadné pro něj je zatrhnout nepohodlnou kritickou reportáž. When you're done a place for the night, it hurts. When your body can't move, it hurts. When you lose your rules. Problém zřejmě těch radních nebo obou těch rad, jak České televize, tak Českého rozhlasu, je v tom, jak si vykládají zákon. Ono totiž v jednom paragrafu, v tom paragrafu 4 se píše někde dole ovšem, na posledním místě, že se ze své činnosti zodpovídají poslanecké sněmovně. A to oni preferují před ustanovením hned na začátku toho paragrafu, kdy jsou považováni zákonem za orgán, který slouží veřejnosti. Ale jim je bližší zřejmě těch pár poslanců. Mám právo tady přečíst ještě dvě věty od člověka, kterého si mimořádně vážím. Takováto setkání jsou mi blízká, protože se scházejí za dobrou věc. Pozdravuji přítomné a držím palce Inventuře demokracie. Václav Havel. Rádio, jak napovídá název, má být slyšet z rádia. Budu spokojen, až dojde k jedné věci, až totiž Radio Wave bude mít svou frekvenci a to pro mě bude signál, že se i v radách něco změnilo. Děkuju. Václavák žije! Když jsme tady byli naposled? V 89. A teď tady jsme znova strašně nakvajzlí. My jsme byli takovýhle špunti a vy možná ještě jste vůbec nebyli, ale všichni si to pamatujeme. Jo, dejte nám dárek 20 i 30 nám. A jak tady vidím chlapíky, tak i ke 40 a 50 nám. Je to na hovno, je to na hovno, je to na hovno, všechno je na hovno, i já jsem na hovno, i ty seš na hovno, i on je na hovno, všichni jsme na hovno. Nemám rád kauze a nemám rád krose a nemám rád zvířata a holuby v lese, je to na hovno. Je to na hovno, je to na hovno, všechno je na hovno, i ty seš na hovno, i já jsem na hovno, i vy jste na hovno, všichni jsme na hovno. Na Václavském náměstí jsme hráli naposled kdy? Kdy to bylo? To bylo květen, červen 1990 na Musku na podporu občanského fóra, tak vždycky no, a vidíte, na Václaváku, tak... Tak se to vrací obloukem. Jsem s tím, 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 s
vám děkujem. Podporujem Radio Wave a nepodporujem současný mediální rady, že jo? Ahoj! Magistrát nějak nechtěl povolit postavit tuhle tu záležitost, demonstrace jdou tak jako mimo, petice taky, jako kdyby ty papaláši neslyšeli. Lidí, kteří jsou aktivní a jsou ochotní podepsat petici nebo přijít na demonstrace, je relativně hodně. Ale těch lidí, kteří jsou ochotní dát svůj krk, to znamená chodit po těch úřadech a prudit ty úředníky, ptát se, žádat informace, těch lidí je málo. Proto bych vás požádal, protože máte energii a jestli chcete dělat inventuru demokracie, toto je jedno z nejdůležitějších věcí. Je potřeba jim říct, že nenecháme spát, že oni jsou tady od toho, aby nám sloužili, ne od toho, aby nám vládli. Díky primátorovi jste se vůbec mohli sejít a mohli jste nějaký koncert zorganizovat. A vy si myslíte, že jako není možný, aby prostě občané si zorganizovali koncert bez podpory prostě na veřejný shromáždění? Já myslím, že každý občan České republiky má právo zažádat o veřejné shromáždění a musí ale dodržet nějaké zákonné podmínky. A upřímně řečeno, kdy se vám dodržet nepodařilo, a ještě navíc, něco jiného je veřejné shromáždění, a něco jiného je postavit pódium 10x15 metrů. A to upřímně řečeno, kdyby každý občan, který si chtěl postavit pódium na Václavském náměstí nebo na Národní třídě, budete děkovat. Necelý.